Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Vítejte na Houseboatu u mne, u Petra Horkého. Dnes je tu další sportovní rozhovor s klíčovým přesahem do praktického života a obzvlášť do jakéhokoliv oboru, kde musíte řešit výzvy a komplikované situace. Pro začátek ještě dodávám, že mi pomůže každý like a odběr, pokud navíc zajdete na www.herohero.co/Petr Horký, najdete spoustu bonusů a dalších rozhovorů, a to všechno bez reklam a bez omezení, i do mé archivní rozhovorové minulosti. Zajímá mě nastavení hlavy. Je jedno, jestli jste si dali předsevzetí, že začnete běhat, nebo jestli běháte, anebo jestli je tento pohyb úplně mimo váš pohled na svět. Ale každý člověk řeší nějaké problémy, projekty, komplikace, chce dosahovat nějakých cílů. A tady se můžeme učit od každého, kdo je zkušený v nějaké činnosti. Jako třeba proslulý běžec a propagátor běhání Miloš Škorpil. Jak říkám, zajímalo mě nastavení hlavy. Jak vyběhnout, jak myslet na tempo. Jak hlídat, abychom si neublížili, ale přitom dosáhli vytčeného cíle. Poslechněte si rady zkušeného maratonce. Miloš Škorpil, vítám tě na Houseboatu, ahoj. Ahoj. Opravdu jako legenda českého běhu a myslím si, že jeden z lidí, který nastartoval tu obrovskou vlnu běhání, která prostě u nás funguje. To neříkám nic nového, prostě ti, co vědí, všichni vědí, a ti, co nevědí, tak to jenom takhle je. Tam jako nad tím není jak diskutovat. Když jsem ti psal, že bych chtěl, abychom točili povídání spolu, ptal ses mě o čem a já jsem ti řekl, že mi jde hlavně o nastavení hlavy. A ty řekl, tak to jo. Jo. Tak já tady mám pár poznámek. Mám tady tvoji knihu, tohle je Modrá kniha, nebo tohle je Maraton? Tohle je Modrá kniha a tam to je Maraton za sobí. Modrá knížka o běhání a o životě. Tam mě vlastně i vedla k tomu, že jsem si říkal, že bychom si vlastně o tom nastavení hlavy měli povídat. Tu knížku doporučuji, ona už teda asi bude rozprodaná, protože vyšla i relativně dávno, takže nevím, jestli se dá sehnat. Ještě u nás máme asi 10 kousků jako na našem e-shopu. Tak prvních 10 si to může koupovat, pak už šlus. Tak to pojďme vzít po řadě. Když jdu běhat, vím, že dneska večer půjdu běhat, dneska odpoledne půjdu běhat, jak si to mám v hlavě porovnat? Jaký je nejlepší mít nastavení hlavy nebo rozpoložení, prostě, když člověk jde běhat ten den? Tak v podstatě základ je proč jdeš běhat. Že jo? Jestli se připravíš na nějaký závod, nebo jestli si jdeš jenom zaběhat, aby si si takzvaně vyčistil hlavu, že jo? Nebo oddělil ten pracovní den od toho osobního. Takže to je vlastně to, je to první, co... Ještě hubnutí mě napadá jako klasická motivace k běhání. To je tak asi všechno. Vyčistit hlavu, držet se v tréninku, zhubnout. Nebo získat nějakou fyzickou kondici jako takovou pro jako něco jiného. Vlastně, třeba jo, jako když ty jdeš tamhle někam do zimy, že jo, na dlouhý výpravě nebo tak, tak potřebuješ tu fyzičku, aby to tělo zvládlo, že jo, aby se nedostalo za uši. Takže to je to první, vlastně, co by si měl vidět, proč vlastně na ten běh jdeš. A pokud je to právě v to hubnutí, nebo prostě vyčištění hlavy, nebo zlepšení té fyzické kondice, tak by si měl vědět asi zhruba čas, který chceš strávit tím během, že já těm lidem doporučuji, nebo píšu ty tréninky v minutách a hodinách, což má tu výhodu, že když se řekneš, půjdu 15 km a máš hodinu, tak je to předem. To je reálný. To je ztracený. Jo. Ale když si řekneš, půjdu na hodinu, tak ta hodina je daná. A dám, co dám. A dáš, co jak dáš. To dneska půjde. Přesně. A základ je v tom, aby ten začátek toho běhu byl takovej, aby se opravdu úplně v pohodě udejchal. A vůbec není na škodu, když chvilku v tom i budeš přecházet do chůze. Jako takový ten indiánský běh, že jo. Protože ten začátek v tom těle vlastně, ty jak se hýbeš, tak ho zahříváš postupně, že jo, rozdecháváš se. A v tomhle tom začátku, který trvá zhruba těch 10 minut, aby si měl hodně soustředit na ten dech, aby si nabral do těch plic co největší objem toho vzduchu, že jo, protože to ti potom umožní v těch plicích, aby šlo co nejvíc kyslíku vlastně do té krve a to tělo se nasytí vlastně tím kyslíkem, protože ten kyslík, já říkám, to je ten života budičná, že jo, to je ten hlavní elixír, který pořád hledáme, že jo. A
Takže ten potřebujeme dostat do toho těla, aby se mohly spustit všechny ty funkce, které ho vlastně potřebují. To je ten metabolický systém i ten v podstatě ten pohybový aparát a tak. Takže vyběhneme pomalejc, no a pak třeba máš nějaký optimální tempo, který, nevím, u tebe, že jo, může být nějaký 8 km, ale já to spíš zase beru na tempovou frekvenci. A takový optimální tempo je kolem 80, mezi 80-85% tvýho tepového maxima, což je 220 minus věk, krát těch 0,8 až 0,85. 220 minus 50, tak to máme 170. 170 krát 0,8. Jo. Jo, takže nějakých... 150 plus minus třeba. Jo, přesně. A na tomhle tom běžíš. Jo, samozřejmě, když tam máš kopec, tak ti to vyleze někam bejš, nebo to, a pak se to zase srovná. A posledních 5 minut zase zpomalujou, aby jinak to dodechal, aby tam mohly nastoupit vlastně ty regenerační procesy, díky tomu, že jsem zase zásobený tím kyslíkem a zároveň trošku vychládám, takže potom, když se osprchuju, přivlíknu do suchy a už se nepotím, že jo. Jasně, takový klasický člověk leze ze sprchy a stejně se zase spočítá. Přesně, a to je špatně, že jo, protože ty jsi sice osprchovaný, přivlíkni se do suchy, jo, ale v tom, jak se potíš, tak je to hned vlhký a pak budeš třeba někde v chladu nebo něco a nastydneš. A není to díky, přesně, a není to díky tomu, že venku špatný počasí nebo že na tebe někdo kejch, ale prostě, že si podcenil něco v tomhle tom. Teď takový věci jako klasika, člověk dobíhá konec, je celkem fajn, dobře se mu to rozběhlo a říká si, já to ještě doženu, že dneska dám 10 kiláků, 12, 15, víc a člověk zrychluje do poslední chvíle, to je teda úplně špatně. To je úplně špatně. Tohle to můžeš udělat, ale v podstatě si doběhneš třeba tu hodinku, ale pak by si měl ještě dát 5 minut jakoby v tom klidu. A je to jakoby třeba 10% té běžící doby, nebo prostě říct si fixně 5 minut běžím v klidu? Těch 5 minut stačí. Jo, posledních 5 minut vím, že bude vždycky už jenom jako volný tempo, ať si to tělo samo jako dožene všechno, co potřebuje. Přesně tak. A když to uděláš, tak potom jako člověk zjistí, je v podstatě schopný běhat třeba i denně. Jo. Protože ty, co dobíhají vždycky na ten rekord, že jo, tak potom říkají, tak 2-3 dny si musím dát vodat. Že jo. Já když mám čas, že můžu běhat, tak jako s radostí běhám denně. A je to naopak úplně, jak to říkám, tak vyčistit si zuby. To je prostě jenom je duševní hygiena, prostě úplně dokonalý způsobu. Délka a vzdálenost. 3 kilometry, to nestojí za řeč. Když už tak aspoň 5, no aspoň 7. Jak k tomuhle myšlenkovi přistupovat? Hele, tohle to je, protože my jsme zaměřeni jako člověk je stvor zaměřený na výkon, že jo. No, takže, co to no, počítá. Pořád teď jako to. Jsou ty systém sdílení, že každý mu vidí, hele, ty jsi včera zaběhl nějak málo. A teď naopak chtějí machovat, tak tam to je jedovatý jako blázen. Tady no, já jsem včera dával zrovna, zase po čase jsem tam jako hodil z hodinek, že jsem běžel nějaký 7,5 kilometrů, že jo, to tam neukazuje naštěstí na tom obrázku rychlost. Akorát spálený kalorie, ale hned mi tam lidi psali, jak málo, jo. A říkám, jako málo není, jako každý krok, jak říká, každý krok se počítá, že jo. A i z toho důvodu dělám ty tréninky na ty minuty a na hodiny, protože jako tam je úplně jedno, jestli jsem uběh 5 kilometrů, 10, 15, 20, že jo, to mi vůbec neco. Ale důležitá je pravidelnost, že jo. Aby to bylo co nejčastěji, a proto je dobrý třeba jenom se i hejbat, že jo. To znamená, že dneska spousta lidí má 500 metrů na nákup někam do krámu, že jo, a jde tam autem. Lepší je si tam dojít pěšky, že jo. Já jsem takhle od koho si přejal výraz, fakt jestli obchodní jednání, někde vidím tu situaci, jsme na schodech, vedle je výtah a ten chlapík, co s náma jde, říká, no to je paráda, každý schod je dárek. A to mě tak v hlavě zůstalo a strašně se mi to líbí a snažím se nepoužívat výtahy a brát to, že fakt každý schod to je dárek, protože furt sedíme, furt se někam přemysťujeme vyhřátým autobusem nebo autem nebo něčím, takže když člověk se může proběhnout po schodech, projít po schodech, jít 500 metrů do obchodu, klasicky u nás na vsi máme parkoviště, 50 metrů od něho je obchod. Nejvíc nadspáno je hned u toho obchodu. Tam se všichni spou, aby udělali po 20 kolků míň. Prostě. Už je 23. No ale teď se vím, co jim
to dělá v té hlavě, že jo, jako za brejdlo, protože jsou nervózní, tam to místo zrovna není, že jo, že ho někdo zabral a že musí s tím, tam, s tím nákupem o těch 20 metrů. A na sebe jeden už nachystaný, že vidí, že druhý do toho auta jde, tak ať už rychle vyjede, tam se fakt odehrávají jako dramata psychologická, to tak je. A, jako, a potom z toho pramení veškerá taková ta frustrace té společnosti, že jsou na sebe lidi obecně naštvaný, že jo? Jako ani nemusí mít důvod, a jenom kvůli tomu, že jako mě tam zabral místo na parkovišti, že jo, tak už ho nemám rád, že jo? Přitom jako pak půjdu do hospody a tam budu spolu chlastat, že jo? Takže jako vůbec se nedělá starosti, jestli 2 kilometry, 3 kilometry, jestli má cenu se kvůli tomu oblíkat. Určitě kvůli i tý čtvrthodince, 20 minutám má cenu se přeblížit a jít a prostě se nějakým způsobem hýbat. Já říkám, že v podstatě pohyb je to jediné, co člověka ještě může zachránit před vyhubením jako druh. Jo, protože my jsme, jo, bonturán z rozhodních běhů, ale my jsme byli zrození k pohybu, že jo? Jo, jako. Jo, souhlasím. A když ten pohyb tam není, a ten pohyb je právě to, co tě donutí dýchat, že jo? A už se, tam, to, už se to spojuje, už se to celý dává. Už se to, už se to rozjede celý ten systém. Zdravý plíce, zdravý srdce, efektivní funkčnost srdce i plic. Jo. Krevní systém celý, oběhový, to najednou celý, jo, zapadá. No. A když si vezme, když cvičí, že jo, tak jako cvičení je úžasný jako doplněk toho běhání. Většina běžců nerady posilují, co se mám povídat. Jo. Berou to tak, že potom tahají zbytečně tu svalovou hmotu, ale neuvědomují si, že to není jako radši budou tahat neaktivní špeky, že jo, než aktivní svaly, jo, protože ty svaly v podstatě to je i zásobárna energie, kromě toho, že to něco váží, že jo, tak je to zásobárna energie, že jo, protože máš tam svalový glykogen a ten třeba v případě, když na nějaký takový ty dlouhý tury máš ho i v játech, tak to využíváš vlastně v rámci toho. A třeba tuky, když jsi říkal, jako lidi běhají kvůli hubnutí, tak jako tuky spalujeme jenom přes svaly. No. To nic jiného neumí, že jo? Takže ten sval si tam šáhne pro tu energii, jinak se to jako nestane. Ono, jako ji vyčerpá, že jo, tím výkonem, ale potom v tom mezidobí, v té přestávce se zase z těch tuků vlastně v tom metabolickém systému obnovuje vlastně ta energie těch svalů, že jo? Tam je důležitá věc pro ty, co chtějí hubnout, teď mi to trklo, že sval je těžší než tuk. Takže když člověk začne cvičit, tak prvních 14 dnů nezhubne a je potřeba vydržet. Jako přesně. A neříct, že já cvičím, vlastně se nic neděje. No někdy i ta, v podstatě ta váha může jít nahoru trošku, že jo, díky tomuhle. Ale přesně to si řekl dobře, že ten sval je těžší než ten tuk, ale je pořád aktivní, že jo, pořád. Osvalené tělo taky vypadá jinak. No určitě, no. Tak. 130-kilový chlap plnej svalů vypadá přece jenom jinak, než... A nebo pěkná baba s pěkným sledečkem. Jasně, když to, jakýkoliv tělo, když je pěkně tvarovaný, to já si myslím, že se každý podívá rád i na sportovce chlapa, i na sportovce kyni ženskou, že to tam prostě funguje. Říkal jsi, už 15-20 minut má smysl. Takže když někdo třeba fakt začíná a řekne si, hele, spíš budu rychle chodit, 5 minut z toho vydržím běžet, protože to fakt sotva udýchám a pak zase budu rychle chodit, ale nebude to méně jak 15 minut, tak toto už má smysl. Určitě. Tam už bude progres, tam už bude pozorovat. Určitě. A já říkám těm lidem, když takhle začínají, že po nějaký dlouhý době a nemají žádnou fyzičku, tak jim říkám, zase jenom oblíkněte ven, jako, že jdete na nějakou intenzivnější třeba procházku, že nějaký boty lepší, lehčí. Oblíkněte se teda trošku méně, než byste šli třeba do města, že jo, protože tam přece budete podávat nějaký výkon, takže tam budeme akumulovat tu energii. A běžte ven a neříkejte si, že jdete běhat. Jo? Jdete prostě něco dělat pro sebe a chvilku běžte jako chůzí, chvilku tíkejte. Jo, a ani to nemusíte mít nastavený 2 minuty nebo něco takového. Prostě jak to půjde, jak to udecháte. A pak si přijdete do chůze a zase. A běžte takhle na půl hodinku, začněte bob den, že to je takový ideální na poskládání. A za chvíli, třeba za měsíc zjistíte, že ty úseky běžecký už jsou delší, ty chudecký kratší. A najednou zjistíte třeba po 2-3 měsících, že už jenom běháte. Ale nehnali jste se do toho běhu. Když začnete s tím, dneska půjdu běhat, to běhnu 3 kilometry, tak je to
tak je to smrt, že jo? Protože vyběhnete, jak jste, jako si myslíte, že by to mělo vypadat, že jo? Co nejrychleji samozřejmě, že jo? Protože když už běžím, tak aby to nějak vypadalo. Luisa běhá kilometr za 4 minuty, tak přece to jako... Tak to musím taky. Tak to musím taky. Tempo, zase v mým světě, jako. Jo, takže, takže tam to zkusí párkrát a řeknu si, co pro mě to není, dělat to nebudu, že jo? Já jinak říkám, že třeba, že chůze je nejpomalejší běžecký tempo, tečka. Jo? A takže když ty lidi, no, třeba i na těch trailech nebo na těch závodech, že jo, v těch kopcích nebo to, tak tam spousta i těch dobrých běžců jde, že jo, protože zjistí, že rychlejší se dostáváme nahoru k tomu cíli, když jdeme, než kdybychom se snažili o ten běžecký pohyb, že jo, a není to ani tak namáhavý a potom nahoře, kde už zase ta rovina nebo z kopce, tam to můžeme rozpálit, než to, když tam vyběhneme už vlastně načatý nahoru, tak tam se nám ty nožičky takhle cepou a nemůžeme dělat nic, jo. Takže ta chůze je opravdu výborná a já, jak říkám lidem, chůze je nejpomalejší běžecký tempo a já jsem v loni běžel 6denní v Konstantinových lázních. A jako je nový závod, dva ročníky to má zatím. A tam jsem zjistil, že to může být i nejrychlejší. 6 dnů non-stop? 6 dní. Tak prostě já sám si rozhodneš, kolik toho naspíš. No jasně, nebo ne? Tam mezi tím spíš, že jo, a tak odpočívá, že jo. Já jsem tam dal teda 473 kilometrů. A tam jsem právě zjistil, že ta chůze může být i nejrychlejší, že? Protože ty, co to třeba připálili, to tempo, a už vlastně ani nemůžou, že už někde ležejí nebo to, a ty jdeš a pořádně utíkáš, že jo. Jseš furt v pohybu. Jseš pořád v pohybu. Líbí se mně ten myšlenkový manévr, co si popisoval, neříkat si, že jdu běhat. Já to mám tak, že když mám někdy dny, kdy se mi nechce, ale je to taková vložená lenost. Že vím, že jsem vyspaný, mám čas, můžu jít krásně za světla odpoledne, tak na sebe dělám boudu, že si říkám nic, já se jenom převlíknu do sportovního, to se budu líp cítit. A fakt oblbnu sám sebe a převlíknu se celkem v klidu a pak už mám model, tak a když už jsem převlečený, tak už si půjdu trochu zaběhat. A dělávám ještě se sebou i takový to, že si řeknu, no nic, budu běžet jenom, jak mi to tak půjde. Jasně. A jakmile už jsem v pohybu a už běžím a absolvuju právě ten první kilometr, kdy se to všechno probudí, tak pak si říkám, tak kolik pak bych si dneska dal a už mi hlavou běží, jestli si dám ještě tam ten delší lalok, tamhle to okliku, nebo pak už to radši budu vracet domů. A pak se stane, že prostě si dám 12-15 kilometrů a vlastně celý na radost. A to jsem na začátku vůbec nechtěl. A vůbec ani jeden okamžik tam nebyl takový ten hanus, musím. Ne, furt si vždycky jako řeknu, a tak jenom tenhle jeden krok a uvidíme. A samozřejmě a někdy se vrátím po 5 kilometrech, říkám si, fakt to dneska nejde. Jo, to zase jako nelámat, to je nějakým způsobem. Nemá cenu jako to tělo zásilňovat. Vlastně jakoby poslouchat to svoje tělo, ty svoje pocity, jak ty fyzický, tak ty mentální, že jo. A jako spolupracovat s ním, že jo, ne, aby tam nebyl souboj, že jo, těch soubojů máme v tom životě dost. Tohle je hrozně důležitý. Když už je člověk v pohybu, já myslím, že mraky lidí je naučených právě třeba z pracovního procesu si prostě přikázat a jet. Jak to udělat, aby se člověk jako nepřetáhl, aby si neublížil? Který ten hlas mu správně řekne, už ne, už zvolnit a domů? Máš na to nějakou radu? Jak to poznat, kdy jsem sám sobě tyranem a kdy jsem sám sobě dobrým motivátorem, nebo bych to tak nazval? Ale první tam musí být to, co jsi říkal, ta radost. A to by mělo být všude, že jo, i v tom pracovním procesu. Jakmile tam skončí radost, tak jako už je to tam ty rady. A to se dostáváme k velké sociologické debatě nad společností. Jo, jako. A to je v podstatě ve všem, co děláme, že jo. Jak v tom běhu, tak v té práci. Takže jako když z toho nemám vůbec žádnou radost, tak nemá cenu to znásilňovat, že jo. Když to udělají takhle, jak jsi říkal ty, že jo, jako jo, půjdu, oblíknu se a půjdu ven a prostě něco dělám a pak jakoby zbaví se toho vnitřního tlaku. Důležitý je vlastně zbavit se toho vnitřního tlaku, že musím něco. Nemusíme nic. Jo, nikdo nám nenařídil, že musíme jít běhat. Jako v té práci nám nařídějí nějaký úkoly, že jo, to je jasný. Ale tady ne. Tady jsme si sami vlastním pánem, že jo. Takže proč si jako ten život, a já říkám respektive takhle, jako slovo sport, ještě ve starém Řecku, že jo, v antice, tak znamenalo relax. A co je to dneska? To opak. Výkon. Ano. Jo, proto já právě používám při té komunikaci s těma lidma to slovo pohyb.
protože tam ten výkon naštěstí pořád ještě není. Prostě hejbat se. Jdu se hejbat. Tečka. A když si to takhle nastavím, tak a půjdu na tu hodinku, nebo mám tu půl hodinku, hodinku nebo tak, tak jdu a podle toho, zrovna toho nastavení, jaký mám v hlavě, i toho fyzického, že jak se cítím, tak prostě dělám to, co mi to tělo, nebo co cítím, že tomu tělu dělá dobře. A pak se právě vrátím. Víš, že třeba, jak jsi říkal, jako kolik tohleto, co jsi popisoval, spousta lidí přijde z práce a teď tam má napsáno, že má jít trénovat nebo tak, a nechce se jim, že jo, je to další pověc, celý den to. A, ale pak jdou, že jo, přesvědčí se nějakým způsobem a domů se vrátí vysmátý, že jo. To tak je. Jo? To tak je. Jo. A říkám, tak vůbec, jako, tak se oblíkněte, běžte ven na tu půl hodinu, co tam máte napsanou a zapomeňte na to, že máte běžet takhle a takhle rychle, že to máte. Prostě si vyběhněte, že jo. A po té chvilce, třeba po těch 10 minutách právě, ty zjistíš, že to jde a můžeš si to dát. A nebo to nejde, no tak si to doběhneš v klidu, nebo jak se to tam prostě dochodíš, nebo něco takhle. Jak si skládat trasu? Právě kopce nebo rovinky, nebo máš nějaké doporučení? Důležitý je vlastně bavit se toho vnitřního tlaku, že musím něco. Jdu se hejbat. Tečka. Pokud tam budou mít tý hlavy, že musí uběhnout nějakou vzdálenost, tak pak to bude tak, jak jsi říkal ty, je to nebude bavit vlastně nikdy. 90% lidí, kteří dneska běhají, běhá technicky špatně. Díky za poslech, mějte se krásně. Celý rozhovor najdete na www.herohero.co/Petr Horký. Stavte se. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.